kraj stále odhaluje svá tajemství a vy třeba jezdíte kolem a ani si jich nevšimnete. Pojďte se tedy s námi podívat na úžasné zajímavosti, o kterých jste možná neměli ani tušení. Vycházeli samozřejmě ze skutečné návštěvy Františka Josefa v Ostravě, která proběhla 28. června 1906. Není to přímo její historická rekonstrukce, ale značně jsme se z ní inspirovali. Celá tahle akce souvisí i vlastně s výročím 750 let od první historické zmínky o Ostravě. Uvedeme hru Williama Klimáčka Sisi, útěky Alžběty Rakouské, takže jsme vlastně v této spojitosti jsme spátrali po stopách císařovny Sisi a právě Františka Josefa I. v Ostravě. Sisi tady sice nikdy nebyla, za to František Josef tady byl dvakrát v roce 1880 a v roce 1906. Ta návštěva byla bohatě zdokumentovaná, takže vlastně z té jsme vycházeli. Skutečně přijel severní drahu císaře Ferdinanda na nádraží v Přívoze. Odtamtud se dopravil na Masarykovo náměstí, pak to vlastně vzal na střelnici, která tehdy stávala v Komenských osadech, pak do Vítkovic a pak se zase vracel. My jsme si tu trasu trochu obměnili, když některé body jsme zachovali, takže jsme vlastně taky vyráželi z nyní hlavního nádraží, kde jsme díky spolupráci s dopravním podnikem města Ostrava mohli jít historickou tramvají právě k Elektře, a to z toho důvodu, že do naší návštěvy jsme zapojili další historické osobnosti související právě s císařským párem, a tak jsme dojeli k bývalému německému domu, kde na nás čekala herečka Burgtheatru a přítelkyně a údajná milenka Franze Josefa Kateřina Šratová. Pak jsme vlastně prošli kolem tedy Národního domu, kde dnes stojí divadlo Jiřího Mirona a katedrály Božského Spasitele, která tehdy byla docela čerstvě postavená. A vlastně budeme pokračovat po Poštovní ulici ke kapli svaté Alžběty, kde se konečně dočkáme i Sisi, kde se tak jako trošku odchylujeme, dočkáme se i arcivé vodkyně Žofie, pak zamíříme k Prokešovu náměstí, a kde tehdy stávala ona střelnice, a zakončíme to celé v Komenského sadech. Buďte pozdraveni, Ostravané! Je mi potěšením k vám opět zavítat po takové době a už se nemůžu dočkat, až uvidím, co vše se s nástupem 20. století ve vašem městě změnilo. A bude mi velikou ctí, když mě na mé návštěvě po vašem městě budete doprovázet. Šratová, nejlepší výjezdná herečka v Ostravě. Zdravím. Zdravím, ahoj. No já čumím na drát. Kde se to je? Děkuju, výsosti. Děkuju. Tak, teď už mi neutečete. Víte, já se tady opakuju text a vy se tady objevíte. Ježíš, to mám radost. A přijdou se večer podívat na naše představení. Víte přeci, že si nenechám ujít žádnou vaši roli. My hrajeme ten Sen noci svatojánský, víte? Ať taky Češi vidí v pořádný divadlo. Císař k oltáři, o tom jsem si ani nesnila. Teď si jdeme jednou průlem, na tak, aby řekl. Dobře. I osudy národů jsou v tvých rukou. Veď všechny
císaři. Děkuji. Chleba. A sůl. To je český zvyk. A to je český zvyk. Mohlo mít kousek chleba po soli. To jsem nevěděla, jaké to je veličenstvo. Tak já také okusím. Je. Naším schönem městem. Velice rádi vaši nabídky využijeme, jen co se trochu občerstvíme. Výborně, dvakrát vídeňskou kávu a jednou strudel pro madam Šratovou. Madam? Děkujeme. Bylka na pětí. Přineste prosím vzorek číslo 2. Strudel z borůvek, to jsem ještě neslyšela. Ostravská specialita. My upečem všechno. Výborný. Přísadami jsou borůvky, meruňky, dokonce višně v likéru. A mohu se zeptat, jaké jsou ceny pro výherce? Samozřejmě, madam. Od roku 1880, kdy vaše výsost navštívila naposledy Moravskou Ostravu, se náš počet obyvatel téměř zpětinásobil. Na zdraví! To je hrabinka Ferenci, to je moje dvorní dáma, která mě doprovází všude na mých cestách. A že jich nebylo málo, to všichni víme. Ještě štěstí, že Vídeň je tak strašně daleko. Vaše výsosti, já se obávám, že Vídeň je blíž, než si myslíme. Jsi, co tady děláš? No to je opravdu zvláštní, Franci. Já jsem úplně zapomněla, že se sem chystáš. A jak vidím, tak tě doprovází na cestách tvá přítelkyně Šrat, Kateřina Šrat. Ona bude dnes večer Titánií, no to snad je zlý sen. Ano, hrajeme sen! Sen noci svatojánské! No to je snad spíš noční můra. No tak já už asi budu muset jít. Velice mě těší, Johane Ulrichu. Těší mě? Madam? Franci, snad se přivítáme. Hezké město, Franci. Uprostřed nového parku zbudovali jsme i fontánu. A prosím, pohlédněte na skvost. Co to je, Franci? Nevím, nemám tušení. Já bych řekla, že jsme vojáci. Ančička, dušička, kde jsi bola? Je to milý. Keď si si čížmičky zarosila. Jaká krás? Bola som ja v hajičku, žala som tam travičku. Nápad. Ale sisi, já přece nemůžu. Ale můžeš, ty jsi císař, ty můžeš ohybu a vyhlídkového altánu jsme docílili přímého pohledu na Lysou horu v Beskydech. Franci, tebe nezajímá nic jiného než armáda. I dožije to tak. Ale no tak, ale si to všichni víš, že je to jeho povinnost. To je opravdu
nádhera, tuto krásu už jsem obdivovala. Je to buď ta fialová, žlutá, bílá nebo oranžová? Výborně, dejte všem jméno, Sisi. Krásné jako vy, madam. Děkuji vám, Olichu, já si vás opravdu sebou vezmu do vůně. Andráš? Jsi to ty? Andráši? Pojď se mnou. Promiň, Franci, já musím cestovat. Alžběto! Alžběto! Ví o mě ten kůži. Davu je ještě dalších 8 mladých lidí, kteří zde přišli se mnou, a jinak jsme z ateliéru pro děti a mládež při Národním divadle Moravskoslezském a vlastně náš úkol tady je dotvářet historickou atmosféru, podporovat lidi v provolávání slávy a určitým zajímavým způsobem předávat historické informace lidem. Na císaře a on je v Ostravě? Neříte to? Ne, nevím. Tak to je pro vás překvapení. A vlastně mě uniklo to, že se sem chystá, to je pro mě překvapení, ano. Ty jsi to věděl? Ne, jeho veličenstvo je v Ostravě. No uvidíme, jestli je v Ostravě, já nevím, já jsem na svých soukromých cestách. V Ostravě se mi líbí velice, je to velice krásné město a já děkuji všem lidem za velice vřelé a milé přivítání. Moje jízda na kole dnes byla premiérou, takže to dnes bylo poprvé. A moc jsem si to užil, musím říct, že skutečně to byl pro mě nezapomenutelný zážitek. V divadle Jiřího Mirona vás budu přicházet spolu se svojí manželkou Sisi navštěvovat. Ne každý večer, ale nějaký večer celá určitě. Takže vás tímto všechny zvu do divadla.